Nazdar lidi, Jirka Broky. Jen co jsem se vrátila z Německa, postihla mě příhoda. O ne, neboj to se vůbec. Nemám žádnýho tohohle toho neřáda, co nám lítá kolem nosu. A opět nám asi zase začne. Jo? Jako mi tady začínají, když něco natáčím, jezdit auta. Jo? To je vždycky to, to vždycky točím. A nebo když mi tady řvou nějaký děti. Ne. To je peklo. Nazdar lidi, Jirka Broky. Krásný příjemný den, jen co jsem se vrátila z Německa, tak už mě postihla příhoda. Nevěřili byste tomu, jaká? Nebojte se, nemám žádnýho tohletoho neřáda, co nám teď opět začíná lítat kolem nosu, aspoň o tom píšou pořád v novinách. Hned si mě odchytila máma a řekla, hele, ty furt někam jezdíš, teď si přijela z Německa, za chvilku odjíždíš na Slovensko. Nechceš taky něco udělat doma? Třeba natřít plot. Hele, kdyby to bylo při normální situaci, jak řeknu, hele, nemám čas, žádný zaukolovávání, zase hned jako hotová, jo, nemyslete si, že já jsem jako nějak odvázaná z těch domácích prací. Ale z čeho jsem odvázaná a co mám ráda, tak to je makašon. Rozumíte? Takže já si každou práci musím spojit s nějakou zábavou. A jelikož natáčení videí je moje zábava, takže to prostě spojím s tím. No a do třetice, moje zábava je vaření. A my si teďko dneska něco při plotařském makašonu uvaříme. Samozřejmě, že si před každou prací musím pořádně uliať, jo? To bez uliatí to jako nejde, jo? Takže na zdraví, ať mi jde práce rychle od ruky a ať tady dodělám tuto výbornou krmi. Za chviličku vám řeknu, o co se jedná, ale než v tu práci. Jirka Broky, na to totiž má pištrona. A jelikož jsem si mezi tím roztopila kamínka a dala vařit držky. No tohle to jsou, co tady jste viděli, jo? Tak to jsou držky. Držky jsem nesehnala předvařený, takový jenom napůl uvařený, takže jsem mi fakticky musela docela dlouho vařit ve dvou vodách. Tohle to je ta druhá. To použiju na základničinu. A další základničinu mám tady, jo, nějaký kořeníčko. Tohle to není koření, prosím vás pěkně, to je pivo moje, to za chvilku si dám tak ještě. Protože pivo, jako to musí být. Hele, červená paprika, jo. Já vám to takhle budu ukazovat. Červená paprika, na plátky nakrájený česnek, 4 stroužky. Tohle to je majoránka. Tady mám ten rozmarín. Jo, vidíš to? Rozmarín. Jednu velkou cibuli nakrájenou na drobno. A tady v tomhletom je pálivá paprika. No, se to uvidíte takhle. Pálivá paprika, kmín, tymián, ten je tady, tymián a pepř. Jo? Tymián a pepř. To tam budu postupně přidávat. Já jsem vám to tady neukazovala, jo, protože hele, poslouchejte, naučte se vařit, prosím vás pěkně, naučte se vařit od voka. Já už vám to vysvětlovala kolikrát, že prostě já jako nemám žádný jako přesný míry. Já tam dám nějakou základničinu a pak to dochutím. Hlavně to nepřesolit, jo, sůl jsem zapomněla, sůl, jo, sůl používám taky samozřejmě, že jo, protože sůl je koření života. Tak, co s tím uděláme teď? Držky jsou uvařený. Byla by škoda tu vodu vylejvat. Jo. To znamená, já to udělám tímhle tím způsobem, kde mám ten, jo, tady to mám, tady to mám. Tak,
Počkejte. No to odstavím. Ať se mi to nevyleje. Dám tam rendlik. Dám tam cedník. A tu vodu z těch držek i s těma držkama. Jo, hle. Tu vodu i s těma držkama. Takhle prostě přeleju přes ten cedník. Tak. Asi je scedím. Žádný. Tohle to mladá paní. Už znáte. Tak a tohle to si odstavíme. Jo? Tohle to je voda z držek. Ale já to samozřejmě nedělám z vody z držek jako, jako základ. Jo? Já tady mám připravený hovězí vývar. Mám to tomu žufánku. A ten tam dám jako první. Jo? Ten mám tady asi takový 3 deci. Silného taženého hovězího vývaru. A pokud by toho bylo málo, potom, no tak tam můžu nalít vodu, ale já tam naliju tu vodu z držek. Proč ne? Jsou krásně vyvařený. A už je to dobrý. Jo. A ještě jednu věc jsem si doma připravila. Tohle to je jížka, jo, udělaná klasická jížka, orestovaná na másle. A jelikož já se použiju jako profik, jo, tak já tam tu jížku nedávám horkou. Já ji nechávám vychladnout. A to vám řeknu potom, až ji tam budu dávat. Proč ji nechávám vychladnout? Co si zatím lámejte hlavinky. Rendlik máme čistý. A jdeme připravovat zadělávaný držky. Nejprve tam dáme sádlařinu. Jo. A topit hlavně, topit. Topit se musí. Sádlařina. Topit. Pivo. Protože při takovém vaření a při takovém makašonu jako musíte dodržovat taky pitný režim. No není jen tak, ale by vás taky potom mohlo pokosit. A jelikož já pitný režim dodržuju, jak vidíte, že jo, Plznička tam musí být, no tak mě nic nepokosí. A je čas se jí napít, než se mi rozehřeje sádlařina. Sádlařinu topit. A přikládat do kotle. Do šporhelu. To jsem se naučila na vojně, tohleto slovo šporhel. Vy jste se mě ptali někteří, co to jako znamená šporhel, tak to jsou prostě kamna. No. Šporhel. Šporhel musí topit. Tak, když se nám rozjede. Tuto padají nějaký tyhle. Nevadí. Teď tam dáme vorestovat, dozlatovat cibulku. Cibulka musí být dozlatova. Je to machrovinka. Kde pak makašon, hele? Epak. Ale já jsem jako, mámě říkala, že prostě jako hele, jako nemyslel si ty, že prostě jako budeš že zaukolávat, když jako já třeba natáčím videa nebo prostě tohle, protože vemte si to, že já na těch svých videích jako spotřebuju veškerý můj čas. No ale samozřejmě jako, když je doma pořád na nějaká práce, že jo, tak mám taky nemůže tahat těžké věci, že jo? Takže prostě to udělám samozřejmě, že jo? To zase jako ne, že bych jako na všechno kašlal, ale prostě ve svém životě jsem si dala prioritu, jo? Takovou prioritu, že nějaký Mikuláš nebo co to tam je, děti na kole. Jsem si dala prioritu, že prostě videa jsou na prvním místě, před vším, jo. Videa a všechno, co se týče YouTube kanálu Jarka Broky, protože to je fakticky moje dítě, které já si vypiplávám, jo. Vlastně moje třetí dítě, jo, Martin, Deniska a YouTube kanál Jarka Broky, který si vypiplávám prostě od těch nejmenších detailů, jo, prostě od té kolébky, až jednou třeba, kdybych třeba byla nějaká obrovská youtuberka, tak by to bylo super, no ale člověk se musí snažit, hele, no. Mě píšou lidi, jako prostě já bych chtěl, já si beru z tebe vzor a zakazuju každému si brát ze mě vzor. Hele, neberte si vzory, to jsme tady zažili za totáče jako vzory.
Berte si inspiraci, jo, ale tohleto youtuberství, to chce fakticky čas. Čas, věnujete do toho prostě veškerý svůj čas. Kdybyste slyšeli auta, tak se nepletete, protože tady je vedla silnice. Tady to dneska jezdí jak v obžím těle. No taky je všední den, hele. Jasný. Počkej, co já vlastně dneska za den, tyjo. Oni nevím. Já jenom vím, že za pár dnů odjíždím na Slováč. Ježišmarja, tyjo. A mě to zase nezavřeli ty hranice, já jsem měl štěstí do vlády, protože ten den, jsem přijal vlastně včera, jo, to vlastně, vemte si to, že ještě před 24 hodinama jsem byla někde, no fakt že jo, ale já jsem byla před 24 hodinama ještě v Konstanc, to je šílený tohleto, jo. A jsem si říkal, že jako budu spát a přijala jsem ráno někdy v 7 hodin, spala jsem do jedný, jo, a teď je vlastně už odpoledne nějaká 5. hodina. A už mě zase chytlo youtuberství, jo, protože jsem si říkal, jako, no hele, jako ležet v posteli, když se mi nechce spát, tak ne, tak prostě natřu ten plot a udělám si tady tyhle ty výborný zadělávaný držky. Co? Hoří nám to. Víš, jo? A jo, ještě tam přidáme trošku nějakého suchého dřevíčka. No to je dobrý. Potřebuju, aby se mi to opravdu hezky opeklo. Protože opečená cibulka, to je základ. Jo? A když děláte základní činu, tak to prostě musíte mít prostě takhle vychytané. Jo. Tak. Tam dáme, podívejte se, všechno se dělá od oka. Šmrcnu tam papriku. Takhle ji opeču. Vždycky je to dobrý mít prostě tu papriku krásně takhle opečenou. Jo? Ono se vám to vsaje, veškerý ten tuk. Vidíte to, jak se to začne drolkovat, jo? Hele. Vidíš to, jo? Tak. Ale vy si to takhle hezky upečete. Do toho přidáte česnek. Jo? Takhle na kousky nakrájený česnek. A co vám tom tak trošku připeče? Obalí, obdělá. Týhletý základní čině. Teď to lehce, až to budete mít, tak to lehce zalijete vývarem. Až vám začne ta paprika vonět, ona vám začne neskutečně vonět, ona se rozvoní, ale nesmí se vám připálit, jo. Tak hele, a teď to budu zalívat. Tak, takhle. A budu to postupně obdělávat. Tak, vidíte to. Tam můžeme ten vývar, bylo to asi 3 deci, jo? 3 deci toho vývaru a přivedeme to do varu. Vývaru do varu. A to potřebujeme zase opět fajráček. Tu, tam je žunk. On to jede. Přivedeme to do varu teďko. Teď to necháme chvilku povařit. Občas to promícháme a zkontrolujeme, kolik by tam bylo potřeba přilit vody, nebo v mém případě tady tohoto vývaru z držek, jo? Říkám, ten základ byl z hovězího vývaru a tam klidně, bez žinírování, tam přilil ten vývar z těch držek, aby ty drštičky byly takhle hezky v tom ponořeny. Bude stačit, aby to zase nebyla polivka. Přeci jenom neděláme držkovou polivku, ale děláme zadělávaný držky. To je trošičku něco jiného. To je takový vlastně de facto držkový guláš, jo, když se to tak vezme.
produkt. Malou. Sakra, píše. Víte co? My se mezi tím půjdeme podívat na ten plot. Po 15 minutách vaření přidáme další koření. Hele, jak se to rýmuje? Počkej, já mám tady... jak se to rýmuje? Já mám tady majoránku a rozmarín. No, to tam takhle šoupneme. Všechno. Zamícháme. Ale někdo to třeba dělá úplně jiným postupem, já to dělám takhle. A majoránku dávám až na konci s tím rozmarínem, protože vlastně ona de facto by přišla... Ono by se to vyvonilo, jo. A to by bylo špatný, jo. Takže tam na to stačí jenom 5 minut teď povařit. A pak to jenom zahustíme. No, už je to teď hustý, jo. Hustý těma držkama, ale... Půl kila držek na to padlo. No. Akorát porcička pro mě. Sama budu mít málo. Ježišmá, 5 minut. Stačí 5 minut. A je čas to zahustit. Jížka nám krásně vychladla. Jo, hele. Je to úplně... Musí se vyškrábat. A teď vám řeknu, proč se tam dává takhle studená, jo. Když si ji takhle trošku rozmělníte. Studená se tam dává z toho důvodu, protože kdybyste ji tam dávali horkou, tak ono by vám hrudkovatěla. Jenomže když ji tam dáváte studenou, tak se vám krásně roztopí. Jo, v tom. A doporučuji to dělat metličkou. To znamená, dáte tam takhle kousek jížky a zašleháte ji tam. Jo? A jdemeš na ochutnávačku. Nemám žícej, hej. Počkej. Tak, jako správní kuchaři si to takhle dáme na mističku, aby jsme to nejedli zrnce a ochutnáváme. Držky, jestli jsou měkký. Páni inženýři kuchaři. Tyjo. Čověče, já se nechci chlubit, ale mně se ty držky snad povedl líp než ten valsutu. A tam, že umějí jako dobrý. No, schválně, jestli se Pepa na tohle dokouká, tak schválně, jestli jsem to dělal správně. Ty jo. Je to výborný.